tomto vlogu si zalétáme s hydroplánem a nemusíme kvůli tomu do Kanady nebo severských zemí. U našich východních sousedů je to totiž legální. Vítejte na Slovensku, kde předpisy dovolují létat s plováky a aviatici zde mají o trochu více svobody. Letoun, se kterým si dnes užijeme spoustu zábavy, je příznačně slovenské výroby. Eurofox je v Evropě nejpočetnější buš, vycházející z americké předlohy Kitfox. No nic, sedáme, poslední ček a jdeme na to. Létání na vodě je specifické a pocítíte to hned. Vzlet trvá poměrně dlouho, protože plováky mají velký odpor. Proto je důležité je narovnat a držet plně potlačeno. Hned co letoun dosáhne vzletové rychlosti, otevřete klapky a zároveň povolíte řízení do neutrálu. Letoun poté začne stoupat. No a přistání, to je teprve věc. Zapomeňte na volnoběh, plováky mají odpory ve vzduchu. Dotahujete se na motoru na rychlosti kolem 120 km za hodinu a po podrovnání nepřitahujete, ale v neutrálu čekáte, než letoun dosedne. Až poté stahujete plyn a přitáhnete. Pokud byste sedli bez plynu, foxík může kvůli odporu zakopnout. Když ho naopak natáhnete, upadne na hladinu a začne skákat. Na tomto záběru jasně vidíte, jak je rozjezd dlouhý. Chcete to urychlit a dodat vzletu profi look? Utrhněte nejprve jeden plovák, přidýlka na požadovanou stranu a nohu vyšlápnout do kontra, čímž udržíte směr vzletu. Mimochodem, už jsem říkal, že létání nízko v horách nad vodou má své kouzlo. Specifické je i pojíždění. Plovácích je na konci kormidlo napojené na směrovku. Při taxi po hladině držíte přitaženo, aby bylo kormidlo maximálně ponořeno. Nesmíte také zapomenout, že hydroplán nemá brzdy. Chová se tedy stejně jako člun. Vypínám. Na konci troška přitlak vpravu. Super,